Mládeži, ahoj, srdečně vás zdravím. Mluvíme o Ježíšových slovech v kázání nahoře. Jsou to slova o Ježíši, o tom, abychom viděli, kdo on je a že na jeho slovo se opravdu můžeme spolehnout, protože on zná Boží srdce a tedy ta jeho slova jsou ryzí a pravá, jsou to slova Boží. A na druhou stranu je to o nás. Jakým způsobem následovat Pána Ježíše Krista, aby to, co on říká, to jeho slovo, to Boží slovo, aby nás opravdu přineslo užitek, aby nezůstalo něco na povrchu, nebo aby skrze nás neproteklo jenom bez užitku. Mluvíme o dalších slovech, tentokrát o posuzování. Nesuďte, abyste nebyli souzeni, neboť jakým soudem soudíte, takovým budete souzeni, a jakou měrou měříte, takovou Bůh naměří vám. Tak je to takové přísloví, nesuďte, abyste nebyli souzeni. Je to slovo, které nás může vést na dobrou cestu, i slovo, které nám může ukázat směr třeba špatnou cestu. Jde o to, abychom ho opravdu porozuměli a pochopili ho. Nesuďte, abyste nebyli souzeni, neznamená, že Pán Bůh zakazuje soudy, že by všichni soudci tohoto světa byli hříšníci, že by dělali něco, co se Pánu Bohu nelíbí. Naopak, Hospodin v době soudců ustanovoval soudce, kteří tady byli proto, aby prosazovali Boží spravedlnost a právo, měli vyučovat lid v tom, co je dobré. A to je i úkol soudů. Nejenom jakoby rozsuzovat nějaké spory, ale v tom, jak ty soudy, ty spory rozsuzují, ukazovat, co je právo, co je spravedlnost, co je správné, jak se my lidé máme chovat. Žel Bohu, někdy to tak nevypadá, nevychází. Ale to nic nemění na tom, že účel soudu je právě tento, vyučovat nás právu a spravedlnosti. Takže nejde o osouzení ve smyslu soudů, tak jak je známe i z dnešní doby, ale jde o nás, každého z nás, protože každý z nás se může stát soudcem, každý z nás může soudit z toho druhého, byť tady není obžaloba, tribunál, odehrává se to ve speciální místnosti. To naše souzení, posuzování se nemusí odehrávat ani navenek, může se odehrávat čistě v nás, v naší mysli. A je to to, jak vidíme druhé lidi a jakým způsobem k ním přistupujeme, jak hodnotíme jejich jednání, jak hodnotíme jejich vystupování, jak hodnotíme to, jestli jsou nám příjemní nebo nepříjemní. Pán Ježíš Kristus říká, že to samotné souzení není špatné. Pán Bůh nám dává tu schopnost posuzovat nějakým způsobem, si říkat, to je dobré a to je špatné. Jak by nemohl ustanovovat z lidí soudce. To by jinak nešlo, kdyby nám nedával tu schopnost soudit, posuzovat, rozsuzovat, co je dobré, co je špatné, co to je, co se stalo tak, jak se má, co se stalo špatně. A tak Pán Bůh nám tady tu vlastnost dává, je to pro nás nějak přirozené, že prostě ty věci okolo sebe hodnotíme a srovnáváme to podle určitého žebříčku toho, co je dobře a co je špatně. A tak Pán Ježíš tady neříká, že by to bylo špatně, že úplně to musíme vytěsnit z našeho života. V žádném případě je to velký Boží dar. Na druhou stranu Pán Ježíš nám ukazuje, abychom ho užívali správně, abychom ho užívali dobře, protože každý dobrý dar je možné prostě zneužít. A tak tady v tomto smyslu říká, nesuďte, abyste nebyli souzeni. Tedy neodsuzujte lidi v sobě. Nečiňte nad nimi konečný soud, protože ten konečný soud patří Pánu Bohu a není to o vás, protože vy je nemáte v ruce, vy nemáte v hrsti ty lidi, v ruce je má Hospodin, on je pánem světa, on je pánem těchto lidí a on o nich rozhoduje. A tak samozřejmě dobré a správné, když ve vztahu k ostatním lidem jsme schopni posoudit, jestli jejich jednání je správné nebo špatné. A pak z toho můžeme vyvodit nějaké jednání a to Pán Bůh chce, aby to jednání nebylo odsouzení, tedy zatracení, tedy říct, prostě ty už nemáš šanci, prostě si konec, skončil si, prostě si hrozně nepoučitelný a podobně. Ale chce, abychom měli stejnou naději, stejnou milost, jako má on, že ta naděje tady je, že je možné takové polepšit. A tak v církvi, ve společenství bratři a sester, nejde o to lidi odsuzovat, tedy hlámat nad nimi hůl, prostě odepsat, ale ten způsob, jak jednat s nimi, když zjistím, že dělám něco, co není správné, co není dobré, je napomínání. Je touha přivést je zpátky k Bohu, k tomu, aby i oni mohli vidět, že třeba to, co dělají špatně, a mohli se napravit, aby do jejich životu nevstupovalo to zlé, protože když děláme špatné věci, tak prostě přichází do našich životů zlé. A pokud milujeme ty druhé lidi, tak nechceme, aby v jejich životě vítězilo zlo, které je pak ničí, které je pak likviduje,
které se do nich přisává jako vetřelec, který se do nich přisává jako nějaký příživník, parazit, a vlastně vysává, likviduje. A tak naší touhou, když vidíme něco nedobrého, špatného u naší bratři a sester, nemá být touha je odsoudit, stavit se do role Boha. Já jsem ten, který ví přesně, jak to je odsuzuju vás. Ale do role Ježíše Krista, v tomto smyslu, toho, který vede k tomu, abychom doufali, věřili, že Bůh je má ve své ruce a že Bůh je může napravit, uvést na dobrou cestu, napravit ty věci, které se zdají zle. A tak z odsuzování se stává touha toho člověka přivést Bohu nějakým způsobem napravit. Z toho tvrdého soudce, který odsuzuje, v negativním slova smyslu, se stává pastýř, ten, který jde a hledá ztracenou ovečku a přivádí k sobě. To je charakter Ježíše Krista, to je charakter Boha a Ježíš tímto slovem, nesuďte, abyste nebyli souzeni, nás chce přivést tomu, abychom i my byli takovými charaktery, aby i ta boží přirozenost, to, jaký Bůh je, se stávalo součástí i nás. Aby skrze nás ze světa nepřicházelo odsouzení a tedy zlo, ale ta boží milost, ta naděje, víra, kterou má Bůh, tedy boží království. Tak vám přeju, ať v této věci máte moudrost. Buďte s Bohem. Ahoj.